Ale a kde to mám hrát, Pando? Prosím tě. Mám to jít na mid nebo na, na ADC? Já jsem měl teďka Caitlyny na midu docela. ADC? OK. Dobře, tak jdeme ADC, Kate do letality. Do letality a krytu. OK, vyzkoušíme. Já jsem ale hrozná Caitlyn, kámo. Jsem třeba nejhorší Caitlyn ever. Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Takže Caitlynu, tahle runa, eyeball a tohle. Je Caitlyna open, jo, je výborně. Tak jo, runy máme, vole. Teďka ještě build. Dustblade má tu Caitlynu. Ty vole. Hej, no, ten bot jako... Obávám se, že možná ani jako nevyhrajem, muší. Sice je to blbej gold 3, ale... jako já na ADC a ještě s nějakým random supportem. Ještě k tomu na ADC, který vůbec jako neumím. A budu se snažit, no. Tak jo, Pando, jdem na to, kámo. Budu ti to ukázat, jak se to hraje, jo. Asi už asi brýle se naučí, jo. Abych jima mohl vůbec jako koukat. A do p***e. Heal dostal, kurva. Já jsem ho trochu to kvétam, no, tu Serafinu. Chodně vidím přes ty brýle. Tady dáme recetíček, no. Sasky chcete? Taky na co bychom mohli dát Sasky? Na co by tak mohli být Sasky moc? Draktar jdeme samozřejmě. Vím o tom. Nevím, ty vole. Něco kreativního vymyslete, módi. Tady je třeba 15 kg a více, nebo pod 15 kg. To by mohlo fungovat, ne? Ona do toho šla položit, kámo. Já jsem tam tu trapku položil za ní jak největší opičák a ona se do ní vrátila prostě. Joj! Ona jako mohla dát dřív to vošplouchnutí, no. Aby mi nevzala ten kill třeba. Co bude se song requesty za párky? Jako ty song requesty jsou vyplý už 2 roky, ale z nějakého důvodu je tam stream labs furt má, víš. Já jsem je úplně smazal z těch requestů. A to tam furt je, song requesty za párky, nemají tam být, neposílejte. Zároveň do vás jako skemuju o body nějak, ale nejde s tím nic moc, ne? Jednoduchý. Mám sluneční brýle, protože mě bolí oči, mám nemocný oči. Tak proto no. Dobrý heal dal, no co? Challenge reflexuje jako šukat starou babičku, zašukáš si, ale není to ono. Je to tak no. Zrovna ty chlupe o tomhle mluvíš, ty vole, který mu je vole 15 let. Tady říkáš tyhle moudra vole. To je zajímavé, že? 16, no dobře, sorry no. 16. Ukáž, podívám se na ten build, co mám stavět, je tam Draktar, Ječko, Kolektor, Rapid. Okej. Okay. Máš ještě vlhkou občanku a už bys prcal báby? Ne, asi vole. Přesně tak. To je to, co jsem tím chtěl říct. Aha, takže my jdeme takhle. Rozletěla se jí palice. Druhý jsem jak svoje E nebo trapky, hoši? Asi trapky, že bych řekl. A co bomby vole. To byl damage, ty kokos. Mám kill? Chlup by se udělal, jen by jí sáhl na zubní náhradu. Ne babce, jo? Ty vole, to je pěkně nechutný, kámo. Jen by jí stáhl bombardáky. To ti tak bolej ty oči? Jo. Ty brýle, přes těma brýlema mě nebolej. Přímně. Hele. To by mohl být klíček. Puu. Ten byl, brášku. Počkej.
Tak jo, no, pohodička docela. To byl dobrý sled událostí tady to. Líbí se mi tyto zajímavé pleje, jak z naší strany, tak i ze strany protihráčů. Každý ti říká, že hráš to nebyl v solo queue, ale ještě to nehrál. No nevím, ale jo. Dark Harvest taky udělá svoje, že? Podle páci. Jako zdi, vypadá to dobře, kámo, pando, na solo queue tady ten build, neříkám nic. Klidně bych to hrál na tvým místě, proč ne? Hele, zkusíme, jaký dáme damage. Tak to asi zabiju, že ho stříská, já jsem chtěl do full, do něčeho, co má full životy, víš co. Posadal ses? Aha. Jich je tady pět. To mě je viser. Jich je tady pět. Tak počkej, tak já budu, vole. Panda je gay a Raduza neumí prstit prdel menší než tři. Cože? A kurva. Taková pomluva Raduzo, tak to si musíš vymluvit, to si musíš, ty vole, vybojovat zpátky pověst. Takový pomluvy tady o tobě, vole, hlásej, že neumíš prostit prdel, to bych se na tvým místě teda hodně naštval, vole. Těžko se hledá čokodíra v tom jeho prdelním pralese, tak to chápu potom, no. Když má prdelní Amazony, tak je těžký pak, no. Ani neumí zablokovat na goldu normálně Caitlyn účko. Hele, Twitch. Co se kurva děje? Já jsem nevěděl, že mě zabijí morde. Oh, ty pičo. Tak nic no, jsem mu naběhl na lopatu, vole. Kurva. Sorry, snažil jsem se na těch 15, ale... Ty vole. Čau, jestli se ti video líbilo, nezapomeň líznout lajčík, pověz do komentářů, z čeho si dostal infarkt a hlavně odebírej se zvonečkem. Yo,